Strana 26, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte, hm, tak jeden. Příklad na písemné dělení vypočítám s váma. 4850 děleno 6. 4 nemohu, je menší než dělitel, takže přidávám další řád. 48 děleno 6, no to je krásný, to je 88 8 x 6, 48 a 0. Do 48 sepisují 5 děleno 6, 0 nejbližší nižší násobek nejde 0, 0 x 6 rovná se 0 a do těch 5. Těch 5 a se píší další 50 děleno 6, tak to je těch 48, takže 8 x 6, 48 a 2. Takže 2 je zbytek, no a to je můj příklad a teďka jeden příklad vy. jste si samozřejmě přerušili video a zase jste si ho pustili a čekáte na správné řešení. Já jsem počítal dobře a vy 4071 děleno 9 je, rovná se 452 zbytek 3. Podíváme se na další dva příklady, takže buď si vyberte oba dva, nebo jenom jeden, nebo se třída rozdělí, pokud to posloucháte ve třídě, záleží na vás, ale už počítejte a za chvíli vám řeknu řešení. Tak řešení. 5487 děleno 5 rovná se 1097, zbytek 2. 4269 děleno 7 rovná se 609, zbytek 6. Tak tohle to bylo krátké připomenutí písemného dělení a v následujícím videu si připomeneme písemné násobení.